Ahoj, já vás vítám na přednášce o efektivním altruismu. Moje jméno je Michal Keda. Já jenom krátce povím o sobě, ale pak půjdem k prezentaci. Já jsem vegan 9 let. Po nějaké době jsem přišel na to, že být vegan a jakoby nepůsobit ty negativní věci mi nestačí a začal jsem se nějak hledat, kde se můžu realizovat, aby i dělal nějaké dobro. Po nějakých pokusech jsem se našel ve spolku pro efektivní altruismus, kolem mě jsem tam už asi 3 roky, aktuálně jsem radní a budu vám povídat o tom, co to vlastně v českém spolku pro efektivní altruismus a budu vám povídat, co to vlastně je a jaké myšlenky přináší. Tak začínáme. Vítám vás. Podle Petra Singera jste na přednášce o důležitém tématu. Já doufám, že si to na jejím konci budete myslet taky. Protože efektivní altruismus si klade ambiciozní otázku. Zajímá ho otázka, jak mít co největší pozitivní dopad na svět. Nad tím přemýšlí filozofové v Oxfordu, miliardáři v Silicon Valley, ale i Brňáci ve spolku, v českém spolku pro efektivní altruismus, mimo jiné já. Myslím si, že na tu otázku máme nějaké odpovědi. Myslím, že jsou zajímavé a že vám jako něco dají. Aby jsme se trochu sladili, tak ten altruismus v tom sousloví efektivní altruismus znamená, že chceme pomáhat, že chceme dělat dobro, že chceme mít nějakou pozitivní dopad na svět. Zároveň je důležité si podle mě tak nějak hodně intimně uvědomovat, že máme omezené zdroje, čas, peníze, energii. Ani nejbohatší člověk na světě nedokáže prostě se svými penězi zaplatit a vyřešit všechny problémy světa. Ani nejnačnější aktivista nemůže pracovat víc než 24 hodin denně, nemůže se sklonovat, dojde mu energie. Proto dává smysl tady tyhle omezené zdroje vynakládat efektivně a pokud si trochu myslíme, že dává smysl pomoct víc 1000 zvířatům než 5 nebo 1000 lidem než 100, tak pokud splňujete tady tyhle ty 3 věci, tak ta přednáška je právě pro vás. Pokud splňujete aspoň něco, tak stejně určitě vám něco přinese. Já budu popisovat krátce, co je efektivní altruismus, ale potom a obecně jako o co tam jde, ale potom budu mluvit hlavně o tom, k čemu se efektivní altruisté dopřemýšleli. To znamená v rámci té otázky, jak mít co největší pozitivní dopad na svět. Nejenom jaké jsou odpovědi, ale jak nad takovou otázkou vůbec přemýšlet, aby jsme dospěli k kvalitním odpovědím. A pak hlavně, co lze dělat, protože zase v tom sousloví efektivní by to samozřejmě nebylo, kdyby se ty poznatky potom nesnažili se aplikovat v praxi. Trochu by se to přemýšlení rozplynulo jak pál nad hrncem a to nechceme. Takže je to filozofický směr, je to celosvětové hnutí, je to oblast aktivního výzkumu, ve filozofii, ale i v jiných vědách. Má to hodně široký záběr, hodně oblastí zájmu, takže si myslím, že na jednu stranu to může být zajímavé úplně každého a úplně každému to může nabídnout nějaké poznatky. Takové základní předpoklady, na kterých to celé stojí, jsou tady tyhle 4 principy. První je, že se snažíme k tomu přistupovat k těm otázkám, jak mít co největší pozitivní dopad na svět nějakým vědeckým přístupem. Snažíme se mít důkazy, nějakou evidenci, ideálně robustní analýzy. Zlatý grál jsou samozřejmě, pokud máme na všechno randomizované, kontrolované studie. Když ne, tak aspoň nějaké důkazy. Druhým pilířem je ta maximalizace, že prostě jakoby cítíme, že pomoci 100 jednotkám je lepší než pomoci 10 jednotkám. Třetí je už trochu zajímavý. Ta nestrannost spočívá v tom, že efektivní altruisté nebyli a priori vegani třeba, nicméně mezi efektivními altruisty, když se dělal nějaký průzkum, tak asi 25% je vegetariánů, 25% veganů a právě dopracovali se k tomu tím, že přemýšleli nad tím, kde se děje hodně utrpení a jak ho odstranit a došli k tomu, že zvířata jsou jedno z oblastí, kde se něco takového teďka děje. A potom jim dává smysl, že se jako stávají vegany, přestože jako a priori to prostě nebylo to tak, že si zvolili veganství a pak hledali, jak tam mít efekt, ale jak mít efekt a došlo se k tomu, že jedním z hlavních oblastí zájmu je to veganství, nebo spíš práva zvířat, utrpení zvířat obecněji.
Ten poslední zase bod je jenom, aby to celé dávalo smysl, tak jde nám o nějaké zvyšování blaha nebo snižování utrpení, nějaký welfare. Bez toho by to nebylo ukotveno tady, že děláme to dobro. Jak už jsem trošku naznačil, těch oblastí zájmu efektivního altruismu je spousta. Tady můžete vidět na obrázcích něco od změny klimatu, od chudoby v Africe a nemocí v Africe. Například i takové trochu spekulativní věci nebo existenční rizika typu nukleární válka a rizika umělých pandemií. Nicméně všechno to tady v přednášce budu zejména se snažit aplikovat na utrpení zvířat. V ideálním případě, občas se mi hodí nějaký lepší exemplární příklad z jiné oblasti, tak ho použiju, ale jsme na Veganfestu, budu mluvit zejména o utrpení zvířat. Tak, ta centrální otázka efektivního altruismu je, jak mít co největší dopad na svět, jak ho mít co největší pozitivní. Pokud si chceme na tuto otázku odpovědět, tak si myslím, a efektivní altruisté tady navrhují několik úrovní, nad kterými nad tím jde přemýšlet. První je, že si musíme zvolit oblast. Tady to prostě zadefinujeme, že to bude utrpení zvířat. Nicméně to je důležitá otázka, tak se do ní ponořím hlouběji za chviličku. Ty další kroky nás budou čekat v prezentaci. Takže zvolení oblasti. Efektivní altruismus nabízí takovýhle základní rámec, jak nad tím přemýšlet. Nabízí tady tři osy, z kterých ty první dvě nejsou podle mě tak překvapivé, ta třetí už jo. Popíšu je postupně. Ta velikost, tam jde o to, že pokud máme různé problémy, asi dává smysl, pokud v ostatních parametrech je všechno stejné, řešit problém, který je větší. Intuice, kde to jako jednoduše funguje, je, že třeba spousta lidí má problém s, jako, nebo spousta mužů ve středním věku má problém s plešatostí, je to problém, postihuje to jejich nějaké psychické zdraví. Zároveň to asi prostě není největší problém světa, takže jako, jenom chci dát tu intuici, že jako porovnávat problémy dává smysl. Druhá věc je řešitelnost. Takový jako problém, který nás čeká, je, že za 4 miliardy let vybuchne slunce v supernově a s tím asi nic neuděláme. Takže jako zabývat se tím zase nebude mít smysl, dává smysl řešit věci, které jdou řešit. Ten třetí bod už mi přijde jakoby netriviální a zajímavý a pak vede k zajímavým důsledkům. Dává smysl se zaměřovat na věci, které jsou nejvíc zanedbané. Ten princip v ekonomii by to bylo jakoby něco ve smyslu, že se tam ještě věnovat se tématům, kde se ještě nepropisuje zákon o mezních užitcích. V principu to znamená, že když třeba bychom se rozhodli založit nějaké odvětví o utrpení a byli bychom prostě první lidi, kteří se zabývají utrpením zvířat, nebo jedním z prvních lidí, jako třeba by byl Peter Singer, z těch, co byli víc vidět, tak on může udělat ohromně dopadu tím, že je první. Že většinu těch otázek a většinu problémů v nějaké oblasti ještě nebylo vůbec odpovězeno, on si může vybrat může jich vyřešit a strašně posune nějakou oblast. Kdežto, když bychom třeba, teďka nechci říct, že změna klimatu je nedůležitá, ale když bychom chtěli být třeba vědci v změně klimatu, tak půjdeme na nějakou přírodovědu, budeme dělat nějaké matematické modelování a budeme experti v nějakém hodně okrajovém oboru a když tam uděláme průlom, tak ten náš jakoby celkový přínos tomu oboru prostě bude o hodně menší, než když budeme pracovat v oboru, který je o hodně menší. Ten ekonomický zákon o těch mezních užitcích, tam jsou dobré intuice, že prostě, když vám dám jeden rohlík, tak jako budete rádi a najíte se, a když vám dám těch rohlíků 100, tak jakože z toho už ten užitek mít nebudete. A to funguje i v tom dělání dobra, tenhle princip. Když se tyhle tři principy vezmou a budou se porovnávat, nebo na základě tady tohohle přemýšlení se bude přistupovat k problémům, tak jak už jsem tam měl na tom slajdu předtím, ty obrázky, je jich mnoho. V rámci utrpení zvířat, tady mám otázku teďka jakoby na publikum, která má nastínit intuice, jak přemýšlet nad těma velikostma, zřešitelnostma a zanedbanostma. Takže první, jakoby, budeme hrát takovou hru, prosím, aby všichni zvedli ruce a budeme, já se vás na něco zeptám a vy budete hlasovat. Budete hlasovat, že každý prost bude 10%, takže toto je 0%, toto by bylo 50% a toto by bylo prostě 100%.
A ty otázky budou mít odpovědi, prosím, zaokrouhlujte na nejbližší 10%. První otázka je, kolik procent ze všech peněz, které se dávají na dobročinné účely, takže na charity, jde na zvířata? Tak, vidím hodně velkou variabilitu. Tady v první řadě můžete prosím zvednout ruce, Petr a Esty. Tak, tohle je správná odpověď. Na zvířata jdou 3% ze všech příspěvků na charitativní organizace, minimálně v Americe, což je málo docela. Tak, druhá otázka tady k tohle ranku. Zase prosím, budeme hlasovat. Jo, jakoby já vás nechci nachytávat, já chci navnadit ty intuice. Z těchto 3%, kolik jde na mazlíčky, to znamená zejména na útulky a na psy a na kočky. Zase 0%, 100% a 50%. Tak prosím, hlasujte. Tak, tohle vypadá, že jste docela skalibrovaní. Vidím hodně prstů. Tak, odpověď je zhruba 66, plus pak je tam nějaký, já za chvilku až lepší graf, teďka si vystačíme s těma 66%. Ale ještě teda ukážu. Je poslední otázku. V Česku je 311 útulků. A kolik z těch útulků přijímá hospodářská zvířata? Zase prosím na ty procenta. Bavíme se jako o azylech? Azyly taky, ano. Kolik je útulků? Je jich 311, ale zase na procenta. Takže zase zaokrouhlujeme na tu jednotky, desítky. Jo. Tak. Rychle to nedokážu vyhodnotit, ale blížíte se, jako, mám pocit, že publikum se kalibruje. Je 11 útulků, jde to najít na stránkách ministerstva zemědělství, myslím, takže 3,5%. Teďka ukážu tady grafy z Ameriky, které to jako víc vyčíslují. Já jsem to nestihl nějak jako přeložit a už vůbec nedohledat, jak to funguje v Česku. Nicméně tohle jsou z Ameriky asi 4 roky staré grafy. Ten levý čtverec zobrazuje počty zvířat, ten pravý čtverec zobrazuje, kolik jde kam peněz. Ten velký modrý čtverec, tady to celé, jsou počty zvířat ve velkochovech, tady to malé jsou počty zvířat v laboratořích a takový maličký nudle, který nejsou ani vidět, jsou zvířata ty mazlíčci v šeltře, v útulcích a případně zvířata, které jdou na oblečení. Zároveň s tím je tam ten ohromný nepoměr, že přestože je tady obrovský počet zvířat, které jsou ve velkochovech, tak drtivá většina peněz, 66% jde na útulky. Pak tady je tmavě velký modrý čtverec, nebo obdelník, který je takový neurčitý, to jsou charity, které nejdou jednoduše zařadit, takže to je kategorie ostatní. Například tam jsou výcvik slepeckých psů, jakoby jsou to zvířata, ale není to jako moc jejich pomoc. A ty velkochovy a laboratoře jsou tady a tady. Takže když takovýhle graf uvidí efektivní altruista, tak jako začíná chápat příležitost, protože tam je velká ta zanedbanost. Zároveň tam je velká škála, protože zvířat v velkochovech, takové to číslo, které se často udává, jsou 60 až 80 miliard zvířat na celém světě. V Americe jich bude jakoby víc než v průměru. Jako v ostatních rozvojových zemích, takže i ta škála je velká a zanedbanost je velká. A řešitelnost se samozřejmě nabízí, že víme, že jakoby se to někam posouvá, takže je to i řešitelné. Takže jako efektivní naturista si řekne, tyjo, ty velkochovy, problém, který je řešitelný. Tak, teďka ukážu nejkontroverznější slide téhle prezentace. Zase to bude graf. Vypadá takto. Tady je takový modrý malý čtvereček. Tohle je počet zvířat ve velkochovech plus ty mazlíčci a tak. To ostatní jsou zvířata ve volné přírodě. To je zase pro ukázku toho, že ta škála tady k zvířat ve volné přírodě je úplně jakoby ohromná. A kdybych se vás ptal na to, kolik tam jde peněz, tak i kdyby jsme zaokrouhlovali na procenta, i kdyby jsme zaokrouhlovali na desetiny procenta, tak prostě budeme zaokrouhlovat k nule. V podstatě se ani moc neví, jestli se zvířata ve volné přírodě mají dobře, nebo ne, jak na tom jsou, a už vůbec se neví, jestli s tím jde něco dělat. Když efektivní naturista vidí takovýto graf, tak
tam začíná, že tam je ta obrovská zanedbanost a je tam obrovská, obrovský ta škála toho problému. Otázka, jestli to je řešitelné, otázka, jestli vůbec s tím něco dělat a jestli bychom s tím měli něco dělat. Nicméně toho výzkumu a myšlenek, který tomu problému bylo věnováno extrémně málo, takže v tom bych třeba viděl nějakou jako efektivně altruistickou šanci, že kdybychom se chtěli zaměřovat podle tohohle frameworku přemýšlet, tak trochu zaměřit pozornosti na zvířata ve volné přírodě by dávalo smysl. Tak. Teďka se vrátím zase o úroveň. Víš, už jsme si teda zvolili oblast, budeme mluvit o velkochovech na téhle přednášce zejména. Druhým aspektem je, že si potřebujeme zjistit, v čem jsem dobrý a na to se hodím. Protože kdyby to tam nebylo, tak když by 1000 lidí postupovalo podle nějakého návodu, o kterém budu mluvit, tak by potom se všichni vrhli na to stejné. A za prvé by se tam snížila ta zanedbanost. A za druhé, já jsem třeba programátor, nemyslím si, že máme moc dobré třeba komunikační schopnosti one-on-one, takže se třeba nehodím prostě do toho, abych někde na ulici dělal outreach. Možná se prostě moje skilly jsou někde úplně jinde. Zároveň, když by někdo byl třeba personalista, tak prostě může jít dělat do nějakého nezisku, které je v této oblasti a dělat personalistu. Nebo prostě i když chcete být dobrovolník, tak s přihlednutím k tomu, jestli vám třeba umíte fotit, tak prostě dává smysl fotit akci a tak dále a tak dále. Jo, k tomu už pak jako do tohohle nebudeme brouzdat, aby jsme se nemuseli vybrušovat a jdeme teďka rovnou volit způsob, jak teda pomáhat, když už víme kam. Nebo těch možností je asi překvapivě víc, než se zdá a doufám, že vám budou připadat zajímavé. Tak já zase mám otázku na publikum, teďka doufám, že byste na mě to mohli zakřičet nějaké možnosti toho, jestli jste někdy přemýšleli a jestli máte nějaké odpovědi na to, jak jako mít dopad, pozitivní dopad na svět. Jestli někdo má nějakou... Osvěta. Zničit kapitalismus. A patriarchát. Já to opakuju pro záznam jenom, aby se tady nebylo nic. Oslovit lidi a přivést ke změně, advokacie. Jo, určitě. Systémová změna, určitě. Být miliardář. Aha. Být miliardář, zopakuju. Jo, super. Tak zase, já doufám, že vám nabudu nějaké intuice. Pojďme se na to kouknout, co odpovídá efektivní altruismus. Jakoby potřebuji na začátek říct, že prostě budu mluvit o nějakých způsobech, jak jim dělat pomoc. Můžu občas něco, jako budu to trochu... sebe, že něco je efektivní, něco není. Nechci tím někoho urazit. Přijde mi, že to je prostě jako intelektuální snaha najít tu nejefektivnější věc a pak ji dělat. A jako by v žádném případě není účel útočit na to, co není efektivní, nebo jako vyzbrojovat někoho argumenty, aby to nějak jako hejtoval a šejmoval. Naopak spíš to má jako inspirovat v ideálním případě k tomu koukat se, co by mohlo být smysluplnější. Zároveň když budu třeba mluvit o tom, o nějakých věcech, třeba o dávání peněz, tak jakoby mě to taky trvalo dlouho, tak prostě chápu, že než jsem začal, takže chápu, že prostě to může být jako těžké. Takže jako tady mám nějaké jako disclaimery, že jako tam je nějaká citlivost a doufám, že to bude v pohodě. Tak takovou první oblasti, kterou vlastně napadne většinu z nás, jsme vegani, nebo reduktariáni, nebo jsme slyšeli o zero waste, nebo dobrovolně nelétáme, jsou nějaké změny životního stylu. To je jakoby za mě osobně super, protože hlavně to může dělat kdokoliv a je to jakoby ten cíl, aby potom ta společnost nekonala to zlo. Takže to je podle mě jakoby nějaký základ. Nicméně jakoby z toho pohledu dělat co nejefektivnější věc, tam je několik problémů. První je, že tady ty jakoby, věci změny životního stylu z principu snižují negativní dopad, ale nemůžou se dostat jakoby, pod nulu. Pokud jakoby, si neřekneme, že můj životní styl je zasazovat stromy a pak se o ně starat, tak jakoby, nemůžu snížit svoji uhlíkovou stopu pod nulu. Nemůžu jakoby, s tím, že jako, jsem vegan
a nedělám nic dalšího, zachránit víc zvířat, než kolik prostě trpí v těch velkochovech a tak dál. Pak jsou úplně ty ještě nesouvisející oblasti, na které se vůbec změny životního stylu nevztahují. Třeba ten nějaký nukleární holokaust, který jako hrozí, taky na to nejdou peníze, nějakým osobním stylem prostě jako tomu nezabráním. Tady mám nějaké jako horní odhady, toho, kolik, když by v ideálním světě se stanete vegany a teďka najednou by prostě ty továrny, jim přišla zpráva, že tady Ester je vegan, tak prostě oni by přestali chovat prase a přestali by chovat několik slepic, tak asi by to mohlo být tak jako 50 za rok, když se tak jako podělí počet zvířat děleno prostě počtem lidí neveganů. Průměrný Čech v Česku vyprodukuje 12 tun CO2, takže zase jako pod tohle už se může, i kdybyste žili prostě v lese a nevyužívali ani silnice, ani nemocnice, ani obchody, takže nic z toho, ani žádné energie, nic z toho, co jakoby průměrný člověk jako využívá, tak se jako nedostanete po těch 12 tun. Ale jak říkám, je to jako nějaký základ a ideální stav je, aby jako ta společnost neškodila. Tak hnedka půjdu na další věc. Mám tady dobrovolnictví. Tady věci typu tady Trash Hero, já tady jsem, takže zase jako nechci říkat, že to nemáte dělat, je to super. A budu to zase popisovat jakoby z toho pohledu efektního altruismu. Teďka mluvím asi o dobrovolnictví, které se zejména dá popsat takovou jako nekvalifikovanou praci, typu toho, co dělají Trash Hero. Takový hlavní protiargument, nebo takový hlavní jako věc, kterou je dobré si uvědomit, je za mě, když byste si představili nějakého právníka, který se rozhodne, že půjde tady uklízet odpadky. Má hodinovku prostě 5000 korun třeba a uklízí odpadky a bude tam 2 hodiny. A prostě on, kdyby jako chtěl, tak jako může pracovat tu hodinu a pak zaplatí 20 nebo 30 lidí, kteří tam půjdou místo něj a bude mít 30x větší dopad. Tak. Jedna další věc, kterou tímhle chci jako ilustrovat, je, že když se rozhodnu dělat něco nebo něco jiného, tak to není o tom, že to něco jiného je trošičku efektivní, ale ty dopady můžou být třeba 20x efektivnější, nebo 30x, nebo 100x. Ještě se k tomu dostanu. Nicméně, když to dobrovolnictví budeme brát trochu strategičtěji, jako nějaké rozvíjení svých schopností, nebo když už se to do toho bude považovat i nějaký aktivismus, nebo třeba organizování tady Veganfestu a dělání toho outreache, tak tam je jakoby spousta benefitů, které vám to může přinést. Můžete se rozvíjet, může vám to přinášet networking, budete se potkávat s lidmi, kteří jakoby s vámi smýšlí. Zároveň uvidíte, že ta činnost má dopad, bude to fungovat dobře na vaši psychiku, protože když by ten právník zase pořád prostě seděl v kanceláři, tak se taky může zbláznit z toho, že prostě ten svět je špatný a vlastně nevidí, jak se zlepšuje, když k tomu nemá ten přímý vztah. Tady zdůrazním, že to ještě může být první krok pro změnu kariéry, zase když se to vezme trochu strategicky, a k kariéře jako způsobu, jak mít dopad na svět, se dostaneme na konci, protože to budu považovat za asi to nejdůležitější. Tak, finanční přispívání. Jakoby, já tady mám kluka, která dělá kouzlo. A doopravdy si myslím, že to je, jakože, where the magic happens, protože jsme v takovém hodně divném světě, kde platí několik předpokladů a vyplývá z toho několik věcí a je to jako fakt divný a fakt jako zajímavý. Ještě než se k tomu dostanu, tak zase nějaká otázka. Teďka budeme mluvit o finančním přispívání, tak jestli máte nějaké nápady, jak, když byste se měli vybrat, kam budete posílat peníze, tak podle čeho se rozhodnete? Dlouhodobý plán? Transparentnost. Transparentnost? Že má nějaké výroční zprávy a je vidět, co dělají? Pravděpodobnost zničení kapitalismu. Pravděpodobnost zničení kapitalismu? Ty aktivity asi, jaký dělají. Jaký dělají aktivity? Jo. Jo. Tak. Podle výsledku? Podle toho, co dosáhli v minulosti. Co dosáhli v minulosti, jo. Jo. Taky možná tam, kde je málo. Tam, kde je málo, když dělají něco, jako, co je důležité, že jo? Tak,
Super. Zase jako chtěl jsem nějak nabudit ty intuice o tom, jak přemýšlet, protože teďka budu dávat nějaké svoje rady, tak ať něco máte v hlavě svého. Ale ještě popíšu, jakoby, v jakém žijeme v tom světě. Žijeme ve světě, kde jenom třetina lidí, když chce dávat na charitu, tak dělá nějakou rešerši. Jenom 3% lidí přihlíží k tomu, jestli ta věc je efektivní nebo ne, nebo se rozhodují na základě výkonnosti. Zároveň žijeme ve světě, kde ty nejlepší charity jsou 10x až 100x jako lepší než ty průměrné, přestože ta intuice těch většin lidí je, že ty dobré charity jsou třeba 2x nebo 5x lepší, ale ve skutečnosti je to až jako 10x. A jakoby, kdybych si představil, že jsem třeba na obchodník s akciemi a žil bych v takovémhle světě, tak prostě otevírám šampáňu a strašně se raduju. Když by jenom 3% lidí se rozhodovali, do jaké akcie zainvestují podle její výkonnosti, tak prostě mám strašnou výhodu, když já k tomu budu přihlížet. Stejně tak, pokud vy chcete dávat peníze na základě výkonnosti, tak máte strašnou výhodu, protože to skoro nikdo nedělá. Ty charity, které jsou dobré, ty peníze dokážou zužitkovat, nejsou jim prostě zavalené a to je ta příležitost. A ještě teda jeden takový jako prapodivný fakt je, že my jako Češi jsme extrémně bohatý národ. Průměrný mediánový příjem v Česku je 33 tisíc za měsíc. Roční je tady tato částka 396 tisíc a dělá nás to jakoby takového člověka, to udělá, že mezi 4 nejbohatšími procenty lidí na světě. To je podle mě něco, co si prostě málo kdo uvědomuje, moc si to jako nepřipouštíme, jak moc jako máme velké štěstí. A zase, už se dostanu teda konečně k těm nějakým důsledkům, ale jenom řeknu, že ten příjem ještě jako jsme ve 4% a zároveň platí, že ten český mediánový příjem je 11násobkem mediánového příjmu světa. Tohle je jenom ze stránky Gwyn Worthy Ken, z jejich kalkulačky Hauriče IM a můžete si to tam zkusit zadat, jak na tom jste vy. Jejich mise je, aby se zvýšil počet lidí, kteří dávají pravidelně peníze na charitu, na efektivní charitu. A ta jako hlavní pointa je, že když budete třeba dávat 10% tady z tohohle příjmu, tak se ze 4,2 propadnete na 6 a pořád budete jeden z nejlépe se mějících lidí na světě, ale zároveň ty vaše 10% může někomu celý rok jako zdvojnásobovat příjem, zdvojnásobovat jeho well-being. Mají na spoustu zdrojů, doporučuji se tam kouknout a pro jít si to. Tak. Z těch věcí, co jsem říkal, vyplývá několik věcí, že si můžeme vybrat, kam na světě ty peníze pošleme. Jak jsem říkal, my jsme nejbohatší a zvířata trpí všude stejně, plus minus. Už jenom jakoby poslat peníze na nějakou neziskovku v Česku versus třeba na nějakou neziskovku v Bělorusku nebo v něčem takovém, kde je zlomek našeho příjmu, tak když by ta neziskovka platila zaměstnance, tak on bude mít, dejme tomu, podobné zkušenosti a podobné schopnosti jako v Česku, ale reálně ty peníze můžou zaplatit jakoby dvakrát víc jeho času nebo dvakrát víc těch lidí. A za mě, jakožto jeden z těch 4 původních pilířů byla nestrannost. Jestli se těm zvířatům pomáhá v Česku nebo někde jinde ve východní Evropě nebo v Ázii, kde to může být ještě jako silnější. Mě to zní jako příležitost prostě mít velký dopad. Zároveň si lze snadno vybrat oblast zájmu, což u nějakých ostatních věcí nemusí jít. U těch penězí to prostě je, že to pošlete někam, kde to je efektivní. A můžete si vybrat na základě data analýz a na základě doporučení. Na základě doporučení, která dělají organizace, evaluátory charit. Jedna z nich se jmenuje Animal Charity Evaluators. To je
jedna z organizací, které jsou jakoby v ekosystému efektivně altruistických organizací, a oni se snaží vyhodnocovat a dělat analýzy neziskovek, které se zabývají zvířatama. Jsou to prostě analytici, lidé, co dobře přemýšlí, a prostě jejich práce je, že celý den sedí a pročítají a zvažují všechny ty věci, které jste tady říkali o pár slidů minule. A na základě toho vydávají doporučení, kam dává smysl poslat peníze a kam ne. Protože jakoby není v silách nás jako jednotlivců tady tuhle práci dělat, tak dává smysl ji delegovat. Jakoby ty metodika, jak charity vyhodnocovat, je samozřejmě jako komplikovaná, platí všechno to, co jste říkali. Ten základní je, že je potřeba si prostě projít, co ta charita vlastně dělá, jaký má dopad, ideálně je, jaký má track record, jakoby, co už udělala v historii a jak se jí povedlo, jak moc jakoby, ti jejich experti a jejich zkušenosti jsou cenné. Zároveň je důležité, aby když se doporučí taková nějaká organizace, aby když se jim najednou objeví na účtě peníze, tak aby s nimi mohli co dělat. A pokud se jich tam objeví hodně, aby to prostě škálovalo a nestávaly si tam ty klesající zisky. Zároveň je dobré, když je kost efektivní. Ve smyslu, není ani potřeba, aby ta charita všechny peníze, co dostane, rvala do nějakých intervencí. Dává velký smysl, když ta charita dělá nějaký výzkum, aby přišla na to, které intervence jsou nejlepší. Často si lidé myslí, že jakoby, čím méně režie, tím líp. Ale když se to pak dělá naslepo, tak jako z toho vyplývá, že spousta charit jako dělá něco, aby se cítili dobře, ale když to nemají změřeno a už jako měřit nějakou intervenci je složité a stojí to nějaké peníze, tak pak se jim těžko zlepšuje. Konkrétně Animal Charity Evaluators ještě dávají velký důraz na to, aby v těch organizacích byla jakoby dobrá kultura, aby se tam lidi cítili dobře a nebyly tam žádné problémy na pracovišti. A potom vypracovávají nějaké doporučené seznamy doporučených charit. Konkrétně, aktuálně, když se kouknete na tu stránku, tak u nich uvidíte doporučené tyto tři charity, Faunalytics, Wild Animal Initiative a The Human League. Faunalytics dělá zejména výzkum. Minulou sobotu, myslím, to byla přednáška od Adély Novotné, která mluvila o efektivní advokaci, o tom, jak šířit myšlenky. Myslím, že hodně vycházela z výzkumu právě Faunalyticsu. Druhá tady doporučená charita je Wild Animal Initiative. Ti se zabývají tím, že doslova budují akademické odvětví utrpení zvířat v divoké přírodě. A The Human League je taková hodně široká organizace, která se zabývá advokací a outreachem a korporátními kampaněmi na to, aby se korporace upsaly k tomu, že budou snižovat svoje negativní dopady, takže typicky klecové chovy a tak dále, tak dále. Těch evaluátorů v nějakém EA ekosystému několik, kromě těch Animal Charity Evaluator, které jsem zmínil, existují něco, čemu se říká EA fondy, EA od slova efektivní altruismus. Tam je těch fondů několik, je tam i fond na utrpení zvířat. Ten se trochu liší od Animal Charity Evaluators, kteří, oni jdou hodně na ty důkazy, aby tam byla co nejrobustnější zatím evidence. EA fondy jsou trochu spekulativnější a nebojí se fundovat nebo dávat peníze i věcem, u kterých ten dopad nejde tak jednoduše vyčíslit, ale zároveň třeba tam platí, že můžou, když se to podaří, tak ten dopad může být hodně velký. Typicky nějaký výzkum třeba umělého masa, což by byl velký jako průlom, kdyby se to povedlo udělat dobře a kost efektivně. Giving Green, to tam jenom mám pro, to se nesouvisí se zvířaty, to souvisí s ekologií. A pak tam mám GiveWell, ten souvisí s rozvojovou pomocí, ten tam mám zejména proto, protože to je takový zlatý standard všech evaluátorů, ti jsou za mě jakoby nejrobustnější, mají tím nejlépe podloženo, mají nejlepší analýzy.
Takže pokud byste chtěli pomáhat lidem, tak se můžete kouknout na stránky Givewellu a pro inspiraci. Jakoby zajímavost je, že i do Česka a do Slovenska tady z toho ekosystému organizací proudí peníze. Já to nemám rozděleno na ty organizace, která kam poslala, ale NM Charity Evaluators i EA fondy do Česka tady poslali tyhle částky těmhle organizacím, respektive na Slovenska na humánní pokrok během minulých let, což mi přijde jako taková fajn zajímavost. Ještě jenom zmíním, že Animal Charity Evaluators tam poslali ty peníze ne v rámci toho jejich recommended charities, ne těch jejich doporučených charit, ale v rámci movement buildingu, to znamená budování hnutí. A pokud máte neziskovku, můžete se kouknout na ty stránky a třeba ji jako požádat, nebo se kouknout, jestli byste splňovali kritéria a třeba vám dají peníze. tak teďka jenom chci říct nějaké příklady toho, co vlastně ty peníze můžu udělat. Právě podle těch evaluátorů. Pokud tady jakoby toho průměrná produkce Čecha je těch 12 tun CO2 za rok, tak podle Giving Green, když ty peníze, když pošleme $100 Clean Air Task Force, tak zhruba bude dopad takový, že díky tomu, co ta organizace udělá, tak se těch 12 tun CO2 dostane z atmosféry. Když pošleme dvakrát tolik, tak už se dostaneme do negativních čísel a funguje to právě proto, že zatím moc lidí nedělá tyhle věci. Takže prostě pokud chceme být efektivní, tak zatím máme jakoby vynikající příležitost. Konkrétně Clean Air Task Force je nějaká americká advokační neziskovka, která dělá i výzkum. Podařilo se jim prosadit mnoho legislativ na celoamerické úrovni tím způsobem, že vlastně i republikáni demokrati s tím souhlasili, takže jakoby tam nevznikly nějaké kulturní války a mají za sebou prostě několik úspěchů tady v tomhle. A základě toho jsou vyhodnoceny to číslo. Co se týče zvířat, tak podle analýzy Rethink Priorities, podle analýzy zase korporátních kampaní proti klecovým chovům, zhruba 2250 korun, když to přepočítáme, zachrání 4000 kuře roku, a je to well-being, nejsou to životy, je to well-being. Je to tak, že jim to jakoby zlepší životy během toho, co bohužel jako jsou v těch factory farms, ale to není samozřejmě cíl, to je jenom nějaký jeden krok na cestě k asi Peter Singer by řekl animal liberation. Zase prostě 4000 kuře roku mi přijde dost. A zase, protože zase moc lidí prostě neposílá peníze těm neziskovkám, které dělají ty nejvíc dopadové věci. Ještě tady takový příklad, který zase nesouvisí se zvířaty, ale podle mě ilustruje ještě jednou tak jako zajímavě dopady těch peněz. Když bychom si třeba řekli, že chceme podporovat zemědělce v Africe a budeme kupovat Fairtrade kávu nebo na Madagaskaru, tak podle nějakých zase studií a analýz z každé Fairtrade potraviny dostanou zhruba 8%, takže když bychom si koupili kávu za 200, tak dostanou ten zemědělec, ten koncový prostě článek v tom řetězci dostane 16 korun. Ale když si koupíme normální kávu a ty peníze jim pošleme přímo přes organizaci Give Directly, tak jakoby jim můžeme poslat třeba 80 korun, takže budeme mít pětkrát větší dopad. A pokud chceme mít ten dopad, tak jim můžeme poslat prostě peníze. To zase zní možná na první pohled trochu neintuitivně, posílat někomu peníze, jenomže se ukazuje docela robustním způsobem, že to těm lidem pomáhá, že si koupí něco, co potřebují, prostě si trochu opraví dům, nebo si trochu prostě koupí nějakou čističku na vodu, nebo něco málo, co potřebují a kvalita jejich života jakoby zroste. Tak. Ještě taková jedna zajímavost. Tady je fotka Dustina Moskovice a Kari Tuna, což jsou největší dárci soukromí v sféře utrpení zvířat. Jejich fond Open Philanthropy každý rok dává asi $50 milionů na zvířecí charity.
A to jsou právě ti miliardáři, kteří se rozhodli dělat dobro. Dustin Moskovic byl spoluzakladatel Facebooku a už tam moc, ale se ne to. Už dělá charitu. Tak. Zase teďka taková otázka na publikum. Jestli jste měli přemýšleli nad tím, jaká byla nejdůležitější etické rozhodnutí vašeho života. A jestli se někdo bude ochoten s tím podělit. Veganství. Pardon? Zákonné dobro. Jo. Tak já teďka tady budu hájit tezi, že to nejdůležitější etické rozhodnutí může být volba kariéry. Ty argumenty jsou zejména postavené na tom, že v práci strávíme asi 80 000 hodin. Většina toho, co vlastně v životě uděláme, nebo náš toho dopadu vlastně je směřována v tom, co děláme. Úplně v ideálním případě, když si zvolíme tou kariéru, tak, která by mohla mít dopad, tak prostě budeme konat dobro. Versus třeba dobrovolničení nebo nějaký aktivismus, kde jsme prostě omezení tím energií a časem mimo tu kariéru. Může se to zdát, že to rozhodnout se dělat, mít dopad skrz kariéru je takový obrovský krok, ale taky k tomu bude přistupovat strategicky. Úplně nejideálnější je, pokud jsme jako studenti a přemýšlíme, co budeme dělat, tak už to do toho zakomponovat, ale i pokud jsme už pracující, tak pořád můžeme rozvíjet své schopnosti a můžeme se koukat a hledat kariéry, které by měly dopad. A zase bych chtěl takovou neintuitivní věc, protože platí prostě, že některé kariéry můžou mít třeba ten 10x větší dopad než jiné, tak pokud pracuji 40 let a pokud tu kariéru, která má ten 10x větší dopad, se rozhodnu dělat po 36 letech, tak za ty 4 roky budu mít krát 10, 40 let dopadu. Takže i přesto, že většinu kariéry strávím něčím normálním, tak bych mohl to celé dohnat jenom těma 4 nejefektivnějšími lety, s tím, že ideální samozřejmě, když k tomu dojdu mnohem dříve. Z pohledu toho efektivního altruismu, ten největší pain toho, když děláte něco, co není efektivně, nemá efektivní dopad, je, že právě dáváte ten svůj čas, tu strašně cennou komoditu, třeba asi korporaci, nebo prostě nějakému zaměstnavateli, místo toho, abyste dělali něco, co má ten efekt. Takže tam prostě ušlé užitky tady kvůli tomuhle. Tak, tady už jsem měl slajdy, očividně jsou trochu už degradovaná jejich kvalita. Nicméně, tady mám příklady nějaké kariéry podle toho, tak jak byli evaluátory charit, nebo ty srovnávače a vyhodnočovače typu Animal Charity Evaluators, tak zároveň je několik organizací, které mají zdroje k tomu, jak systematicky přistupovat ke změně kariéry. Jedním z nich je ATK, 80,000 hours, což je teda odkaz na to, že v práci strávíme zhruba 80 000 hodin každý. Takže chtěl bych doporučit jejich stránku a projít si, jestli vás to nezaujme. Jiná kariérní příručka je na Probably Good. Ta je mnohem přístupnější a jednodušší. Nicméně i Český spolek pro efektivní altruismus má projekt Pomáhy kariérou, kde se nabízí individuální kariérní poradenství. Takže pokud máte tady ambici, aby ten váš život měl co největší efekt, tak když navštívíte stránku, tak můžete kontaktovat koordinátora a zkusit se zamyslet, co vlastně teda vy osobně byste mohli dělat, aby to mělo ten co největší efekt. Ještě bez obrázku, projekt Effective Thesis, to je brněnský projekt. Pokud jste student a zajímá vás to, jak mít co nejefektivnější diplomku, která by měla ideálně dopad, tak Effective Thesis je
projekt, který hledá a spojuje lidi, kteří chtějí mít efektivní diplomku, bakalářku nebo dizertačku s lidmi, kteří nabízí ty témata. Těch jakoby kariér je překvapivě mnoho. Prostě není to jenom, že děláte v nějaké neziskovce a děláte nebo děláte outreach, ale prostě může to být cokoliv od toho vydělávání peněz, že budete tradovat kvantitativní hedge fund, ale třeba můžete být i novinář. Typicky existuje americký médium Vox, kteří mají sekci Future Perfect. Jejich novináři jsou efektivně altruističtí a píšou hodně články, hodně dobré články, investigativní články, které se snaží lidi přimět k tomu, aby nebo poukazovat na to, kde zrovna se děje nějaké něco, kde může být dopad. Nějaké obecné výzkumné zkušenosti a pak můžete hledat, které neziskovce dělat researchera, to se hodí, anebo prostě i cokoliv jiného většinou. To odvět těch pozic je docela dost. Většinou jakoby, se hledají lidi. A ten jakoby, předpoklad je, že když se najde někdo, kdo k tomu tématu má vztah, tak i když bude nějaké třeba administrativní pozici, tak prostě bude tu práci dělat dobře. Takže jakoby, efektivní kariéry jdou dělat. I když na první pohled se to nemusí zdát, že vlastně to, co děláte, by šlo aplikovat, ale většinou to jde. Tak. Tady asi končí ten výklad. Otázka, jestli máte nějaké otázky nebo něco k diskuzi. Ano. Já bych se mohl asi vzhledem na moje předcházející vstupy neprekvapím, ale mě z toho nejzávažnější otázka, nejpalčivější pro mě je, do jaké míry efektivní altruismus myslí tu svou efektivitu vážně. Protože či už se budeme bavit o klimatické změně, či se budeme bavit o velikokovoch, alebo se budeme bavit o chudobě, tímto primárnou příčinou je kapitalismus. Prostě je to fosilné korporácie a jejich záujmy a to, co vyprodukují, oni je neporovnatelné s tím, co robí jednotlivci. Velkochovy existují kvůli tomu, že se na tom dá zarobit. A ta ponuka, prostě eliminovat to na straně ponuky, by bylo výrazně efektivnější, ako se to snažit eliminovat alebo měnit na straně dobytu a měnit správání velkého množstva lidí. Teda či v tom kontextu prostě jako nebylo by efektivnější financovat socialistické strany, případné anarchistické kolektivy, které nebo prostě transformaci ekonomického systému. Protože keď vyvlastníme ty fosilné korporáty alebo velkochovy, tak dokážeme ty problémy řešit výrazně efektivnější, jako keď se to budeme řešit. Já zopakuju otázku pro mikrofon. Asi jde o to, že otázka je, jestli efektivní altruismus by se neměl víc zaměřovat na ukončení kapitalismu a na tady systémovou změnu na téhle úrovni. Můžu tak zjednodušit? Moje odpověď je, že jakoby, efektivní altruismus rozhodně se snaží přistupovat k věcem, co jakoby, nejsystematičtěji a jedno z těch kritérií je ta řešitelnost. Já si opravdu jakoby nejsem jistý, jestli tady tohle je tam jakoby nějaký, jak moc to je řešitelné. Zároveň si myslím, že ten způsob, že se snažíme ovlivňovat legislativu a spoustu peněz se dává na to a spoustu jako energie a úsilí a práce jde na to, aby se zlepšovaly zákony třeba ohledně těch práv zvířat nebo ohledně té nějaké uhlíkové neutrality. Takže jakoby to je ta systematická změna, která jakoby za mě osobně jako mi přijde, že stačí. Stačí? Jako uhlíkové neutrality, to, co se děje teraz, stačí? Že se snaží se stát, nebo je podle mě legitimní, snažit se měnit zákony a postupovat jakoby v rámci prostě toho aktuálního systému ekonomicko-politického, protože jakoby mi to dává smysl. No,
Na to už můžu být neskoro, sorry. Jo, ještě pojdem. Pojdem. Ano. Na to navázala, právě mně to taky přijde neefektivní ten způsob, jakým se snažíme věci řešit. Já jsem tady trošičku víc. Mně přijde, že hodně je jako vzdělávání, protože kdybychom všichni byli vzdělaní a byli jsme svobodní lidé, bychom nikdy nedopustili, abychom drželi dnes svobodě nějaké jiné bytosti, abychom se vzájemně drželi dnes svobodě a tak dále. Jo? Takže jestli jako ten klíč není v tom vzdělávání. Jo, otázka, jestli jako bychom neměli to úsilí směřovat ke vzdělávání. Moje odpověď by byla, že zase ta efektivní altruismus je podle mě hodně pragmatický v tom, že máme nějakou situaci a snažíme se s tím, co teďka máme, přijít na to, jak můžeme nejlíp pomoct. Můžeme jakoby reálně zachraňovat životy, můžeme reálně pomáhat zvířatům i lidem, kteří trpí. Zlepšovat vzdělávání se ukazuje, jakoby zní dobře. Nejsem si jistý, že jakoby jdou najít dobré argumenty a nebo analýzy toho, že když by se v Česku ještě někam posunulo vzdělání, tak by najednou došlo k nějaké celospolečenské změně. Zároveň si myslím, že vzhledem k tomu, jak už moc vzdělaná společnost jsme, tak posunout to ještě dál právě je jakoby extrémně nezanedbaný problém. Jo, jakoby to mi jakoby moc si pod tím nepředstavím. Obecně dělat outreach nějakých věcí, které dávají smysl, rozhodně smysl dává, tak jako třeba to veganství nebo nějaké prostě ekologické věci. Víc obecně, jakoby vlastně nevím. Ano? Já bych chtěla říct, že vlastně jak nějaká změna transformace ekonomického systému, tak i změna vzdělávání, která je žádoucí, tak je z mýho hlediska v podstatě neřešitelná, že když ten efektivní altruismus se dívá na tu řešitelnost, tak tohle jsou prostě tak obrovský sousta, nikdo neví, teda myslím si, že nikdo neví, jak opravdu to udělat. Aby to fungovalo. Je tam velikolik faktů, že jo, jak to je zainteresovaná obrovská spousta lidí a jak zařídit, aby všichni ty lidi smýšleli podobně jako my, aby ten systém transformovali do té podoby, která nám se zdá správná. Jo. Já možná trochu méně náročnou. Co říkáš, jako na taky ty investiční fondy jako ETFK, tak jaký ty environmentální, jestli má smysl vlastně ty peníze dávat do těch akcí? Jo, otázka, jestli dává smysl dávat peníze do environmentálních ETF nebo fondů. Za mě odpověď, že to je asi dobré pro jakoby tvoje svědomí, aby ty peníze nebyly a nerostly v něčem, co se jako proti němu příčí. Zároveň si jo, jakoby asi neříkám něco, pod co by šlo říkat, jako říkám nějaký svůj osobní názor na to teďka spíš, než nějaký stanovisko efektivního altruismu. Zároveň jsem jako dost přesvědčený, že tím, že si koupíš ETF-ko, tak vlastně k té firmě, která by dělala potenciálně to zlo, se za tolik peněz nedostane, nebo, takže jakoby z toho nemají moc velký užitek. Zároveň platí, že jakoby tím, že bys investovala do něčeho, co nějak filtruje podniky, do kterých dávají peníze, tak si pravděpodobně snižuješ svůj výnos o něco málo, který pak potenciálně bys jako v budoucnosti mohla dát. Až se z toho jakoby nějaké peníze urodí, tak můžeš někam dát. Zároveň jakoby prostě platí, že to není zas tak jakoby
klíčové ani jakoby v tom, že to podle mě neudělá ani tolik zla, ale vlastně to ani neudělá tolik dobra. Jakoby není to, je to jako složitý a zároveň vlastně to je docela jedno, no. Tak. Ještě nějaké otázky? Jo. Tak, já děkuji za pozornost.